Láska je trpělivá, laskavá, nezávidí, láska se nevychloubá, láska nejedná nečestně, nehledá svůj prospěch, nedá se vydráždit a nepočítá křivdy. Milý Honzo a milá Amelko, rozhodli jste se uzavřít manželství a tak se vás ptám před Bohem a před božím lidem. Chcete si slíbit lásku, úctu a věrnost? Chcete založit rodinu? Přijmete od Pána Boha děti ochotně a budete je vychovávat podle Božího slova. Je toto vaše rozhodnutí svobodné a upřímné? Ano. Ano. Já odevzdávám se tobě a přijímám tě za manželku. Já odevzdávám se tobě a přijímám tě za manžela. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost. Slibuji, že ti zachovám lásku, poslušnost a věrnost. Že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všecko dobré i zlé až do smrti. Že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všecko dobré i zlé až do smrti. K tomu ať mi to pomáhá Bůh. Amen. K tomu ať mi dopomáhá Bůh. Amen. Byl jsem prvním, o koho se staral. A staral se o něho moc dobře a hezky a rád často vzpomínám, ať už v hlavě, nebo prostě když se dívám na ty fotky a videa z našeho dětství, vidím, jak prostě mě drží, jak prostě se na mě usmívá, jak si se mnou hraje, jak se o mě staral, prostě když jsem se narodil. Bylo to prostě vždycky skvělý brácha a na základě toho, jak se o mě staral, tak vím, že se dobře postará i o Amelku. Pamatuju si, jak jsem si jednou uvědomila, že díky nim znám lásku. A jsem moc ráda, že ji můžu i po 6 letech stále pozorovat, i přesto, že vím, že to je těžké někdy. Jeden z jeho prvních deníků ještě neuměl pořádně psát, ale už jsme si četli deník, byli jsme na výletě, byla tam žaba. Jo? Takže to byly ty důležité informace. Potom už ne všechny tyhle deníky prostě byly už dány veřejnosti, takže ne všecko víme, ale víme, že se tam pak začala objevovat jedna slečna v těch deníkách na různých jejich cestách a příbězích, které zažívali. Takže teď bych chtěl všechny vyzvat, aby jsme povstali, zvedli číše a aby jsme jim ještě připili do života štěstí, radost a lásku. You bring me down for all to see, then switch it up and treat me right. You promise sun, but you bring rain. I still love what you do to me. The highest highs, the lowest lows. You take me to every extreme. Can't get enough, please let me be. But I love what you do to me. The misery, the ecstasy, the finer things you keep from me. Things you keep from me. And then you touch, I feel so much. I just love what
what you do to me. Dnešního dne, protože se mě vdává moje vnučka Amélie, s kterou máme krásný vztahy od začátku jejího narození. A raduji se z toho, že Pán Bůh jí dal životního partnera na celý život. A věřím tomu, že opravdu si budou vzájemně pomáhat, že budou držet tu boží lásku, která by je stále upevňovala v tom vzájemném vztahu. A tak z toho mám velikou radost a přeji jim, aby opravdu ten jejich pohled byl stále upřený vzhůru k Pánu Bohu, protože tam získáváme tu sílu pro každý den. My jsme teď s manželem slavili 57. výročí společného života. A tak si to znovu uvědomujeme, že to je jenom boží milost, to není naše zásluha. A to bychom moc přáli, nikdo nevíme, jak tady budeme dlouho. Ale dokud tady jsme, tak abychom jeden druhému prokazovali lásku, radost a pokoj. Tak Amelko, Honzíku, zdravíme, bylo to strašně krásný a přejeme vám prostě největší štěstí, ať vám to vydrží, ať jste furt takový krásný, usměvavý a ať se spolu máte tak krásně jako doteď a ať vaše manželství vydrží tak krásný počasí, jako teďka je a ať je vaše manželství zalitý sluncem. Takže, milí novomanželé, já bych vám přál hodně vzájemného pochopení a je to hodně důležité, takže to vám přeju. Řekni něco od srdce víc. Od srdce? Mějte se rádi. A velko Honzíku, bylo to nádherný, jsem strašně ráda, že tady můžu být s vámi a že můžu být s vámi ještě spoustu let a bylo to nádherný a vy jste byli nádherní a strašně se těším na ty další roky. Jo, mám vás rádi. Moc. Takže za mě Amelka a Honzík jsou jakože nejlepší pár, protože mi připomínají krále a královnu Všecha. A jo, Amelka je nejlepší ségra a Honzík je dobrý kámoš. Ahoj. Ahoj. My jsme vám chtěli, Vzkázat jedno hodně velké poselství. že Pokud se máte mít takhle rádi a chcete pokračovat v téhle, bájné cestě plné dobrodružství, tak musíte udělat něco trochu víc. musíte taky Nezapomínat na lezení na stromy, a koukání se z výšky na krásnou a širokou krajinu. a taky vám přejem hodně štěstí, lásky a božího požehnání. A to je taky důležitý. My vám chceme popřát moc všeho krásného, lásky a prostě božího požehnání do vašeho manželství. Tak Johanko, co řekneš novomanželům? Moc vám gratuluju, mám vás moc ráda. Všechno nejlepší štěstí do vašeho života společného. A co ty? Já vám taky moc gratuluju a jsem úplně nadšená a je úplně skvělý, že už jste svojí. Mám vás taky ráda. Yes, užijte si to. Ahoj Honzíku, ahoj Amelko, strašně moc vám gratuluju a je to úplně epický, že prostě se tohle konečně děje, protože si pamatuju, jak jste prostě spolu začínali chodit, že jo, na kyčeře nebo po kyčeře a strašně moc mi to dělá radost, že teďka vstupujete spolu do manželství. Mám vás ráda. Já udělám takový kontrast k Mileně. Tak hodně štěstí. Ahoj. Moc? Vám? Gratulujeme. Amelko? Honzíku, já vám velmi gratuluji a těším se na kofolu. Amelce a Honzovi přeju jen to nejlepší. Hodně lásky, zdraví, štěstí a dobrý jablka. Nejlíp z Jablonce. Tak já vám samozřejmě přeju, aby jako jste spolu byli šťastní a tak, ale kdyby náhodou se ti Amelko nelíbilo na ubytovně, tak kolej bude Čeči vždycky otevřená. Já přemluvím normálně Picháčkovou, někam tě nacpu do svého pokoje, Honzíka dáme někam na podlahu a kdykoliv se můžeš vrátit, jo? Ale jinak vám přeju, aby se ti tam samozřejmě líbilo, ale kolej bude je vždycky otevřená.
Tak my přejeme novomanželům hlavně lásku, štěstí, ať se mají jenom dobře a jsou spolu spokojení a ať se mají rádi. A hlavně ať září tak, jak září v dnešní den. Moc jim to sluší. Miláčkové, jsem šťastná, že vás tak vidím pohromadě, protože vy vás tak sobě, vy jste se hledali, jste se našli. Jsem za vás šťastná, za Honzíka, který je mým jako dalším vnukem, ani nevím, jak se ke mně dostal teď. Miluju vás, přeju vám šťastný, veselý, barevný život. Ať máte hodně dětí a já bych chtěla pravroučata.